Ahoj lidi, tady Andrej, vítám vás v novém videu. Dneska to video bude o tom, že natočíme hru ze Scoot s trikama a dnes mi teda jeden odběr, like, moc by mi to potěšilo a můžete napsat do komentářů, jestli jste i vy jakoby jsme našli tady ty blbosti, takže a můžete, no jinak to všechno a jdeme na to. No ale na začátek jsme si mohli dát nějaký triky třeba, nevím. Ale nedal jsem to, takže jsem se rozbil, takže jdeme znovu. Chtěl bych sem dát nějaký double front, přímo z tady toho místa, ale hodně dobrýho. Ale to by šlo lidi. Není to zase tak špatný, ale šlo by to. Tam jsme malinký rail, nebo se bude, no tak nevím, to není rail. 60 až na flat. A nebylo to na flat, ale bylo to zase nějaký malinký radius. Tady dáme 360 na flat. Ano. Vždycky gainera. Tak nic. Skok. Chtěl bych jsem udělat prostě ten double front, takoby na čemu na tom místě, který je, no nic lidi, jdeme znovu. Nám se tam, takže 160. Hezký dobrýčka. Já tady slandu nahoru jenom. Tak nějak, ale tak nic. Furt dneska nějak lidi hodně bouráme. A nevadí to, že brzdíme. Jdeme takhle, no a jdeme to zkusit prostě. Jdeme teď, opa, dělej, tak nic, no. A nebo bychom mohli dát, počkej, tady je takový malinký ten, hodně velký ten, jako na výskok, takže bychom to mohli dát někde tady. Jo. Takže jdeme nějaký po cestě, nějaký triky z Afriky, no, takže povedlo se nám, ale mohli by si ho tady ten rail hezký. Tak nic. Přeskočili ale ozvu vám, až budu nahoře. Takže tak lidi, už jsem tady nahoře. To furt jede, ale asi ještě ne. Aby mi to jedno, nebo ne. Jo lidi, už jsem nahoře. Takže my jsme se mohli rozjezd, takže jdeme na to. Takhle, pojďme lidi. Dáme si tu něco. Co bychom mohli dát? Lidi, no nic. Chat. No nic, ale potom bychom dali nějaký hezký. A dokonce i ostatek. My jsme dali nějaký rail. Tak není moc dobré, ale běhali jsme. Tady ten malinký rail jsem mohl dát, ne? Ale to má hodně velký ten. Bunny hop. Hodně vysoký. Vykrál. Tak. Si dáme, hele, 360 až na flat. Prosím, až na flat. Není. Mohl by tady něco být na flat až. Takže teď třeba na flat. No to už je na flat, to byste to viděli. A ozvu se vám. Já se vám ozvu při tom, jak si natrénuji nějaký trik. Tak se vám ozvu, až vám ukážu nějaký nový trik. Tak lidi, natrénoval jsem si nějaký trik. A to vám můžu i teďka ukázat, takže jdeme na to. Ukážu vám nějaký pecka trik, takže koukejte, je to. Musím se rozjet, čekejte, jo. Nějaký malinký ten, já vám to ukážu hned. A jdeme na to. Na flat až jo, musím jít až na flat. Jdeme, ale není to na flat, že jsem to, ne. Polostaž jdeme znovu. Hezký ten, jo tam. Přímo tamhle dáme si nějaký triky, Afriky. No a jdeme na to, no a mohli bychom ještě napsat do komentářů, jestliže byste mi mohli poslat nějaký vaše z té hry, jmenuje se to prostě jenom Scooter, nebo já nevím. Ale takže
Dám to tady, si myslím, že to dám tady lidi. Pojď. A je to tam? Není, takže se vám zase po dlouhé době, nebo ne, ukážu vám nějaký ten, ale už se vám až budu zase na té vysoké rampě. Tak lidi, už jsme zase nahoře. Zkusit o nějaký double backflip, takže jdeme na to. Co je tady? No, takhle to byl hrozný fail. No, lidi. Takže tady pro dnešek, tady to video je už všechno. Nezapomeňte dát like a odběr. A uvidíme se u dalšího videjka. No a jinak, chcete, aby se mohl natočit druhý díl, ale třeba se skatem. Možná to bude to stejný, oni tam jsou 3. Co tak mám taky, no, jsou tam 3, buď BMX, nebo koloběžky, nebo skateboardy. Takže to je všechno, dejme like, odběr a čau.